Zdarec lidi, tady zase celý gamesplay, já se musím přejmenovat na YouTube a udělám takový malý unboxing. Přišel mi tablet, no a přišla mi taková myš stará, tady to no, od fanoušku, tak mi přišlo tady to, nevím jako teda tablet, normálně. A přišel mi, počkejte, a promiňte, že to není vidí, ale já to ještě zkusím nějak. A přišel mi tady ten Lenovo a nefunguje, to by se dalo čekat. To je asi nějak, počkejte, to je asi nějak takhle. Počkejte, to je asi nějak takhle. Takhle. No. Jestli mě neviděli, tak takhle. Tak on to má prý nějak bejt, no. Taky nechápu. No, vidíte, to pořád padá, nevím. A potom jsem dostal od fanoušku tady tu myš. Tady tu nějakou starou myš, ale ta funguje, no. Ta funguje. Normálně takovou starou zamotanou myš jsem dostal. A dostal jsem takový pouzdro a to je pěkný, to je hezký, no. To je moc hezký. Já jak jsem na tom YouTube, Otakar Kuchar, no já se musím přejmenovat, to je jenom jméno, já jsem to nějak nevěděl, jako, tak se tam přejmenuju co Games Players. Nějak tak. A potom jsem ještě dostal tady to, nějaký USB kabel. No, tady takový asi 8, nevím. A brzo bude nějaký to už namluvený, jako to ten zaostře. No, teď bude už nějaký namluvený let's play s GTA Samp, normálně ze super pařby. A já jsem na to již dostal. Píp. No to možná se to vypípnu. A no, tady to jsem dostal od fanoušku. Tak to snad bude dobrý. Díky fanoušci, no. Tak se mějte a zdare.